Dobrý den, dámy a pánové, boys and grillos. Já vás vítám u dnešního mašinka streamu. A kdy... No, pojede mašinky, jak jinak. Honk indeed boys, honk indeed. A posledně, když se na to podíváme, chlapci a děvčata, a jsme rozjeli docela úspěšnou autobusovou a poštovní dopravu. Rozjeli jsme převoz dřeva a uhlí, tady je druhý uhlí, tady je třetí uhlí a zároveň je tady důl na rudu. A takže přesně tak, Itori, přesně takhle to bylo cílený. To je... A já jsem se rozhodl, že zkusím vyhladit všechny Itori. A všechny Itori na světě. Tak, my to můžeme spustit a tram hlášení, že vlak 27, což je tedle, nemůže najít trasu, protože je úplně debil. Proč? Tu se otočit. Heuréka, konečně mu to cvaklo. Chlapcovi ušatýmu. Jej, jak jste se měli jinak? Lidičky, povídejte, přehánějte. Jak to šlo a nešlo a tak? To hrozně líbí, jak ty dvě lokomotivy jsou za sebou, to je úplně hrozně super. Extrémně stylový. Jakože fakt se mi to líbí, fakt to mám rád. Anyway, jsme ve třetí epoše, schátralý kostel, prostě tahle můžu odmítnout ten quest, ale dělat ho fakt jako nebudem. Tady musíme převíst 2000 lidí, to asi zvládnem. Převíst 200 lidí z Nymburka. Jakoby tam tolik lidí žilo, A... do kamkoliv a tady nám jezdí autobusy. Tady nám jezdí autobusy do sem. Co to je? Do Sokolova. Tak. A já nevím, jestli to ještě platí, to by nám řekl VAT, který tady není, ale dřív, když jste chtěli určit, jestli se má město rozvíjet, tak mu bylo potřeba jako postavit silnice, aby se rozvíjelo rychleji. Což asi bude muset udělat, to tak vypadá. Tak. Máme postavený silnice. Bomba. Tohle je hustý, tohle se mi fakt jako líbí. To je mega styl. Tady někde ta paní na ty tříkolce. Čekejte, najdem jí. Je tam příjezd i zprava nahoru v Sokolově. Vidíš tady, jo? Neotočil se až na konci, takže když se otočil, byl pořád ve výhybce, takže se nemohla přeskočit. Taková zvyklost, že máš políčko volné mezi nádražím a výhybkou. Jo, jo, no. Mám problém je v tom, že v těch předkreslených to tak není. Jako takhle, jo. Byl takový dálniční sjezd. Ok, nuset, tohle je fakt hnusný. Tak. Jdu na zastávku. Těch předkreslených to je fakt, já mám pocit, že ne, čověče. Jsi tady. Tady můžeme dělat takovýhle krásný křížení. Proč vlastně ne, že jo? On pak může jezdit tudy, no, to je pravda. Využíváme to tam, OK, no, dobře, dobře. Tady to křížení celý předělat. Už se mi upřímně vůbec, ale vůbec nechce. Co se ti nelíbí na tom Sokolově? To mi řekni. Plánované křížení posunul o jedno dopředu a bylo to bez problému, OK.
doprava. A takhle myslíš. Řeknu ne. ZPZ. Jdem zrušit teda v tom případě. Tak, a Sokolov se nám bude krásně rozvíjet. Blbý je, že ty autobusy nevydělávají tolik, kolik bych si představoval, no, tak to nevadí. Máme naše vlakoty. Ligovlaky. Já říkám, že možná stálo za to... Ale 50 železa, nice, dobrý den. Že možná stálo za to je vyměnit, teď bychom mohli postavit výrobní linku. A... Svičnout je na něco lepšího. Tam se rozroste, jasný, no, jasný. Vidíš, dá, jo, vidíš, nakonec jsem se chytil. Nakonec jsem se fucking chytil, prostě skill. Tak, a přemýšlím. Tady bych musel tady nahoru to vozit. To by byla zase trasak. Tak skoč na mě z boku. Jo, tady musíš tak, aby to pochopil i úplný autista, teda matfizák. Hud. Okej. Má se to takhle chovat? Jakou zastávku? Co se ti zase nezdá? Teraz Mladý Boleslavy vlak do Břeclavy? Najšlo? Ty vole. To je pekelný nápad, který nedopadne hrozně dobře. Nahoře jak jsi ti nechtěl. Wood. To myslíš tady? Nebo myslíš tady? Protože si reálně myslím, že to nádraží je postavený tak dlouhý, že... BSD Maxi, děkuju za follow, vítej do naší malý mroží kolonie, snad se tady s náma bude líbit. To sice nemůžu, ale já si reálně myslím, že to nádraží už je tak dlouhý, respektive jsem ho postavil tak dlouhý, že už jako není potřeba ho, nebo nebude potřeba ho prodlužovat víc. Proto je postavený takhle, jak je. Fakt jako si myslím, nebo takhle, počítal jsem s tím, že růst bude spíš do boků, což si myslím, že bude jako i realita. No tohle to je zvěrstvo. Fakt. Já jsem asi 1, 2, 3, 4, 5, 6, no. Já jsem asi nenarazil nikdy na potřebu stavět až tak extrémně dlouhý nádraží, upřímně. Jakože možná to jenom nevyužívám na maximum, ale fakt jsem nikdy tuhle potřebu úplně jako neměl. Užívám třeba jen 2/3, ok, ok. Tak ono se dá, když tak pak vždycky přestavět, že jo. Čau, Irene, ahoj, vítej. Když na to přijde, ale ono to, myslím, že teď to nebude potřeba, respektive. A když jsem hrál mašinky naposledy, tak to potřeba nebylo. Takhle dlouhý, respektive nikdy jsem to nevyužil. Je možný, že teďko v těch dalších epochách, a teďko v těch dalších epochách už to tak bude, tak toho pak třeba budu litovat. Už železa hned, ty vagóny jsou hrozně malý.
Ale já ho asi stíhám docela odvážet, čověče. Pokem jako no prop. 28.30, ten dokonce nejde plnej. Ten jede 0, proč jede 0.30, ty vole? OK. Taky zmatený vlak. Takže jako, jo, jako já vám nerozporuju, že... A já vám nerozporuju, že tohle využíváte, ale já jsem na ten problém zatím nenarazil, takže uvidíme, třeba budu poučen do budoucna, no. Jako nevylučuju to. A máme hrozně málo dřeva. Tady je les a tady je pila. Čehož by se dalo asi docela hezky využít. Takovouhle hezkou krátkou trať. Je to třeba musíme srovnat nejdřív. Značka ideál. Tak. Okay. Běž sem. Teď sem. Ideál. Tak ještě o jeden tu zastáv, tak. Úžas. Děliš velké nádraží, čověče. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady jsou taky šestkový. Já nemůžu mít větší než šestkový. Je to možný, že by na to byl nějaký mod nebo něco? Jo, řídící věž, aha, ok. Ok. Tak, teď si to otočíme hezky. 150 dřeva, jo, na produkci dřeva tak zamakáme trošku. Flying Scotsman. To žere uhlí, ten žere prachy. To váží nebo uveze 150 tun? Asi váží, ne? Jdem něco. Stavíš se, OK? Zkus stav. Je tady prkna. A prkna pak musíme vozit ale do nástrojárny, co? Mě teď tak napadá, to jsem úplně nedomyslel. Nějaká nejbližší nástrojárna tamhle. Takhle. 2, 4, 6, bude stačit. Musí, jo, takhle. Takže fakt končíš, jo. OK. Tak zkusíme vylepšit ten les rovnou, když jsme u toho. Ten vlak bychom mohli spustit. Jeď. Z tohohle lesa bychom mohli vozit. A mohli odsud tady využít část těch původních kolejí.
Vůj, ale jinak to nejde, no. To je na pytel. Je to na pytel, ale... Bohužel. Tyhle, ten playthrough na jedno depo jsem si zkoušel udělat jednou. A jako řekl jsem si, že už nikdy víc, ty vole. Asi mě to pak jako nebaví těžce ta hra. Jakože úplně vymýšlet takový úplně jako mega nesmyslnosti, které jsou tam potřeba. Vím, že je to challenge pro někoho, o tom jako žádná. Ale já jsem zjistil, že mě to absolutně nebere. A jak víš co, aspoň ses něco naučil. Mě tak jako přijde, já vím, že je taková jako chabá útěcha. Dalších mašin, jasný no. Dneska fast food překvapil. Volá se tam, že bychom si rádi objednali jídlo, že pro něj dojdeme. A řekne nám, že k nám nedováží. Vtip je v tom, že jsou oblok vedle. Lol. Tamto křížení potom si stavíš a nebojuješ jen na to, jasný no. Ale jako já chápu ten princip. Ale reálně mě to fakt jako nezaujalo, absolutně vůbec. To úplně smysl, co dělám. Takhle by to celkem mohlo fungovat, si myslím. Děláme křížení. Tak. Myslím, že by to mohlo fungovat. Je to připravený i pro nějaký to. Co ještě teda jsem zkoušel, tak takový to vypnutí toho magického otáčení toho vlaku. A to mě teda taky nebralo. A nevím, jestli to tím, že jsem prostě odkojený tím TTDčkem, no mě prostě nebaví vymýšlet jako realistický scénáře. Ale prostě taky mě to jako nechytlo. Muset ještě jinak to udělat. A středová kolej bude potřeba prostě. Nádrží do blueprintu, já tam mám všechny druhy, které používám, od dvou nástupišť jednostranné. Jo no. Já ty blueprinty nějak nejsem schopný začít používat upřímně. Byla to totiž úplně jinak. Jo, ale co já ty vymýšlím? Já jsem dneska úplně mimo, jo, upřímně. Já jsem si říkal, že bych chtěl možná pustit něco, co nebude tak namáhavý na přemýšlení, třeba... Call of Duty. A už se strašně to pomůže, já chápu, no. Chápu, jo. Tak
jako usnadní život, o tom žádná. Ale prd. Jak děláš? Děkuju. Budu schopnej, ty vole, jsem to udělal. Budu schopnej to napojit takhle? Tu. Úžas. Ty to myslíš jednou a hotovo, jasný no. I zruším tohle napojení tady. Nás to bude řešit přes tuhle chobotnici tady. To myslím šlo. Je tam, tady je to blbě ještě. Tady, tady. Takhle, takhle se nevytočí. To je prosím úplně zbytečně složitě udělaný křížení. A mě hrozně zajímá, jestli to bude fungovat. A střed nádraží, doleva doprava. Fair enough. Teď už jo. Teď už jo. Vláčky, čau bobe. Čau, Svampo, ahoj, vítej. Každý vlak, co ti tam projede, zastaví celý provoz. No nenutně mu stačí, když přejede ten semafor, ne? Logika je taková, že prostě se budou zpomalovat jenom, když projedou tou křižovatkou. Tolik jako k logice. Je čtvrtý a máš blok, fair enough. Fair enough, dobře, přesvědčili jste mě. A jdem se podívat, jak to postavili chytřejší lidé. Teď to vybagrujem. Tak nemůžou projet současně, to je pravda. To je pravda. Čekej, tak to zkusíme myslet jinak a lépe. Tak, tady to napojíme sem, tady to napojíme sem. Nevhodné křížení trati. Po trati. Lépe nebude problém, když to nejde vymyslet hůř. Já si myslím, že to bylo i předtím celkem kvalitní. Teďko bude potřeba tuhle kolej. Takhle, v tom případě je směr tam a zpátky. To znamená, že...
Přemýšlím, jak to propojit teďko. Tuhle kolej, když předělám na tam. Tuhle na zpátky. Tak z toho bude pořád vyloučená tahle kolej. Což mi asi nutně nevadí. Měl by mi to vadit? Asi ne, co? OK, tohle je píčovina. Tohle je hrozná píčovina. Já vím, že nevidím nějakou hrozně jednoduchou a nějaký hrozně jednoduchý propoj, jo. Ale já reálně nevidím, jak to propojit. A pes děl, tomu věřím, no. Tomu věřím. Asi nepotřebuji, aby všichni jezdili všude. Jako, bylo by to fajn. Bylo by to fajn. Protože já to odsaď, ty věci, potřebuju dostat až tamhle nahoru, až sem. Takže budu muset vymyslet ještě, jak to udělat tak, aby tedy, když já vlastně můžu... Počkej. Já to vlastně můžu udělat úplně jinak, že jo? Já prostě budu mít tři dvoukolejový nádraží na sobě, zcela nezávislý. To asi šlo, ne? Akorát to pomocí mostu překlenout, fair enough. By asi šlo taky. A nebo prostě takhle budu mít tři nezávislý nádraží a teď je otázka. No prostě ta kapacita na dvě nádraží bude muset stačit. Myslím si, že jsem to docela jako rozsek. Jako asi by to jednodušší bylo. Ale proč si dělat život jednoduchý, že jo? To můžu mít překombinovaný a zbytečně složitý. No a takhle. Tady si skoro až říkám, že je zbytečný, aby tady bylo tolik kopců. Prostě můžeme takhle srovnat se zemí. Tak. Hele jo. A. Teď, kde vidím problém, je tady. Kde by fakt možná stálo za to, tyhle dvě traky rozdělit. Až někam. Až někam sem. Že si to komplikuješ jednokolejnou tratí, no. Co, šetříme, ne? Šetříme. Koronavirus přišel a tak. A je potřeba šetřit na výstavbě kolejí. Tak, takhle by to šlo. Takhle by to šlo.
Teďko, tady teda uděláme Vojtí nádraží. Tak jako říkám, jestli to není zbytečný. Hele, to je problém budoucího mrože, no. Je mi jasný, že nejpozdějíc při dalším streamu toho budu hrozně litovat. To chtěl udělat ještě křížení. Aspoň jedno. Tak. Hele, ono to nakonec bude nějak fungovat. To, že to nefunguje, zjistíme nejpozději při první srážce vlaků, upřímně. A když nic, tak aspoň kluci od mašinek mají... No podle tedy musím elektrifikovat. Jo, no. Proč myslíš, že dělám v IT? Tam toho takovýhleho inženýringu moc jako neudělám, takže tam je to jako v pohodě. Jakože spíš vůbec žádnej takovýhle engineering. Tak jo. To je něco blbě hrozně. Nejsou propojený tyhle dvě koleje. Takhle. Jsou ne? To s čím není propojený teď? Je snad všechno se vším už. Aspoň mají důvod se poblít. A já si myslím, že je to docela super v tom směru, že aspoň ukážou, jak se to nemá dělat. Nebo respektive já ukážu, jak se to nemá dělat, že jo. Mají to nějaký warning, který prostě nevím, co mi má říkat. Tím mě přijde, jsou ty cesty prostě propojený správně. No nejsou, počkej. Už to vidím. Tohle blbý. Jo, nemůže z depa na dřevo, no. No, ty vole, jenom jak to udělat, že jo? To. By to propojený být mělo, ale... Díky, to jde dobře, jo. Jsem rád, že Inku je jakový pozitivní vždycky. To je hrozně fajn. Mně přijde taky, že ten propoj tam jako vznikne. Ale ona se nevznikne. Ty vole. Doleva to propojený je, tam když smažu tuhle kole, tam tu kolej, tak problém není. To je prejde na depo, no vypadá to tak. Ty vole, víte co? Já si myslím, že to úplně zbytečně overengineeruju. A jednoduchý mrož jako já pozná, kdy je čas na most. Postavíme tady krásnej železný lanový most. Tak, je to vyřešený.
dobře, akorát jsem se vyřešil ten problém, který jsem tím potřeboval vyřešit. Na kolej do depa a ne doleva. Počkej, že by. Byl problém tam? No, teď je tady ten problém, ale pořád, jako upřímně. Hrál si někdy ten Train Simulator? Train Simulator jsem ještě nehrál. Ale stejně to nefunguje. Já si myslím, že ten propoj na to depo prostě nejde udělat, že to je moc ostrý. Já nechci posouvat depo. Tohle je vylepšený depo, že jo, abych ho musel zbořit. Ale se mi moc nechce. Hodně nádraží. Mohl posunout nádraží o kousek, viď? Bude stačit posunout. Ty myslím. Teda, si myslím já. Takže tu vůbec nemusí je pravda. Vidíš to? Mám tady ten nákres Itori a to nádraží, tam to je totiž dělaný z nákresu a tady prostě nemáš tu volnou kolej, tam máš rovnou křížení napojený. Říkaj mi, že to pořád nepůjde, vole. Samozřejmě, že to pořád nepůjde, ty vole. Říct, že posunutí nádraží o jednu kostku mi vůbec neřeší jako celý problém? Tf, kde to jsme? Tady se tak jako napoj, co? Ne, nenapojíš, dobře. Ach jo. Já s kým tady budu vymýšlet? Prdele. To snad mohlo fungovat. A damn it. Jedno blbý nádraží. O, heuréka. Poken heuréka. Mrožanda mi čete totiž, když už jste u toho rozčiluju, tak Mrožanda mi přinesla něco nám od rozčílení. Dělala totiž domácí houskyčky. Jsou takovýhle malinkatý bochánky a jsou extrémně dobrý. Takže, abyste věděli, tak já tady budu dělat jako chutě teďko, jo? Tak jsou. Čau. Jakou? Problémy mezi klávesnicí a židlí? Ne. Odmítám. Fuj, banánový dort. Fuj. Teda. Fuj. Fuj. Tak hele jo, takhle by to mohlo fungovat. Doufejme. Taky do toho něco zeleného. Ne. Nic zeleného v tom není. Jsou prostě dobrý jenom tak, jak jsou.
A jsou jako hrozně dobrý. Takže dobrý, po hodině laborování máme hotový jedno nádraží. Amo, Inku, ne, že bych nechtěl, ale bávám se, že to nebude tak jednoduchý. Já úplně nesnáším banány, kámo. Banány jsou úplně nejhůř výmysl. Jako ten, kdo vymyslel banány, by měl hořet v pekle. No, a teďko potřebuju to dřevo. Tady budu muset asi udělat dvojkolejnou tu trať, to jinak jako nevidím. Myslíš boha, nevím, kdo to vymyslel. Příroda, Bůh, říkejte tomu, jak chcete. Každopádně je to na elektrický křeslo, upřímně. Já to můžu teoreticky. Prorvat tunel tudy. A přijdu si sebou všechny peníze, co mám. Ale budu mít konečně pár tunelů. Takže i tady nebude moc píčovat, že nemám tunely. Já na to nebudu mít prachy. Nic. I tady může píčovat dál, že nemám tunely, protože prostě nebudou, jsou drahý. Tak to si ty, kdo staví ty brutálně ostré sjezdy z dálnice, jedu 90 stupňů a mrzí smrt. Jo, přesně to jsem já, Norine. Přesně to jsem já. Protože když je jeden tunel, vole, stojí 1300 a mám 3000 peněz, tak se nedovedu představit, kolik by stál tenhle. Já ho teda tady budu muset použít. Jeden. Tak, v tunelu by machine feeder usnul a vlak vykolejil, takže tunely jsou nebezpečný. Jo, takže až s váma vlak vykolejí, tak za to prostě může jít Tory. Jak se budeš cítit, až kvůli tobě zemře mnoho lidí? Tady ten tunel přece jen použít. Bude hrozně finančně bolet. A tady je levnej ten tunel, to je zvláštní. Levný tunel. Nám do roviny. Taky varianta, hádám. Tak, teď si uděláme velkou placku. A velké nádraží. A teď bude problém s tím dolem na rudu. Možná postavit, no.
Uvidíme. Musíme. Tak. No, ono tam fakt není místo, ty vole. Vadí. To je. 3,6 miliardy euro, OK. Moc haryb. Tak. Výborně. No prosím. Tak to krásně funguje. Jezdit jak takhle a tady musí jezdit takhle v tom případě. Jop. Tady takhle. Tady takhle. Blbě. To ne? Že jo? Kipky jakhle blbě. Je házený, nemá? Takhle. Kipky do rovně. Takhle by to šlo? Dokud nepůjdu dát tunely a most do oblouku, taky nemám rád. Kámo, já si reálně upřímně nepamatuju nějaký tunel, který by byl do oblouku. I když jo. Ale most? Tunel asi i dejme tomu, ale most, ty vole. Tam oboje, fakt? Tak jo, no. Asi málo jezdím vlakem. Shit. Tak. Hud. Co to tady provedlo? Okay. To jsem úplně nepochopil. Most třeba ten nad Bratislaví, ten okruh. A to je pravda. Pravda. Je to přijímat pořád dřevo z toho lesa? Jo. To měl ten dílek nádraží. Takhle debilně mě to vytrestalo, jo. Nesmí, jo, takhle. To mi necvaklo, no. Tato anabáze byla úplně zbytečná. Toho nakonec stejně dělám v podstatě úsměrný provoz.
okay, no. A tady stejně budu muset postavit depo. Uděláme starý tajkunovský trik. To je píčovina. Hrozná kravina. Nebo není? Že já nemám peníze. Hell. Tohle jsem nevymyslel. Plus 65 ruinet. Já ho asi stavět nemůžu, co? Ten prostě dostanu jenom za odměnu. A víš co, dáme tam tenhle ten krásnej. Když ty vole. Takhle by to šlo. Dřeváci. Šoupnout ještě nějaký. Takhle. No. Sem pak sem. Jeď. Hej. Nejdřív sem. Pak sem. Jeď. Tak, jsme schopni ty lesy ještě nějak vylepšit? Mítinu. Tady dáme mítinu. Tak. Ale to vyšlo. Tady máme... který nedojel na konec nádraží. OK. Narážím na to upřímně, nebo začínáme to narážet fakt často, jo? A začínám být z toho jako celkem smutnej. Proč tam nemůže projet? Chce mi říct, co se mu nelíbí na té koleji? Já upřímně nevím, z čeho je zmatený ten vlak. Skýdlo v opačném směru, ale kde? On nechce jít po týdle, on chce jít po týdle. Thank you.
byl jenom asi zmatený. On byl jenom zmatený z té změny toho nádraží. Vypadá. Neměl kam jet, jasný, no. Tak. Jsme depo teda. Dáme prostor na další rozšíření. OK, nevadí. Dej ho dál. Já jsem myslel, že tohle dál je dostatečně dál. Výborně. Teda postavíme další vylepšení, jo, na to jsou 50 dřeva, ty vole. Koukáš, co? To je profesionální zhezčení tohle. To je pure skill. Tak jo, hele, a zkusíme tam nacpat nějaký vlaky, já přemýšlím. Co to udělá trasu z těch walking wadů? Ty jsou drahý na údržbu jak blázen, upřímně. To si moc nechce, ty vole. Vyplatí se za tu cenu, 130 km hodně. Vyplatí, že jo. A ten jezdí líp. A bude vozit prkna. Ty železo, ty vagóny. Seru. Co? Děláme to takhle. Navíc do prdele, já jsem to chtěl zduplikovat až. To chtěl zduplikovat až později. Jak boys. Já jsem ještě neviděl tenhle ten vlak jinak. Jak vypadá? Ten je ovšem pěkný. Ten je ale fakt hezký. Brat. Když tady má hrozně moc volného místa, to asi neměl mít, ne? Nebo měl? A jo, každopádně vypadá dobře. Brzy, já jsem doufal, nebo sliboval jsem si od tohohle nádraží, že tak jako propojím všechno se vším. Což se mi úplně nepovedlo. Ale ono by to byla fakt asi smrtelná kombinace. Tak to asi by to nadělalo víc škody než užitku. Byla víc než uhání. Takhle. OK. To je cool. Hm.
Skrz depo, no. To je pravda. Ale jo, v konečném důsledku to nevypadá zas až tak blbě. Právě tady to dvojitý nádraží bylo asi zbytečný. Otočený směr rovné cesty? Jako týhletý? Snad ne, ne. Začalo udělat... Jezdíš tam vlevo. Jo, to je fakt, no. To je pravda. Jo, jo. No, to jo, to je otočený blbě. To nevadí. Respektive přišlo mi, že to... A jak to myslíš s tím propojením těmi mostmami? Pochodem, já nevím, jestli tohleto Jack Tamiel, jestli to je... jestli to je schválně. Ale pokud se nepletu, zakladatel Sinclaira se jmenoval Jack Tamiel. Nebo tak nějak. Dobrý, tohle vypadá, že bude fungovat. Tam přidáme ještě jeden vlak, teda asi. Hele, ubytovnu. Tak máme ze dřeva i prachy. Protože proč ne? Aha. Dobře. Prostřední dráha zůstane, zleva jednu kolej napojíš rovnou a druhou přes most. A vpravo zrovna tak. Aha! To bys použil Cloverleaf. To je pravda, ten jsem tady mohl použít. To je hrozný peklo tohle. OK, tady něco hrozně blbě. Ty otoč. Pál do hajzlu. Budeš ignorovat návěskydlo. Pál za ním a zkus ho nesestřelit. A návěskydlo sestřelíme. A zbytečně bordel. Teďko. Tebe pauznem a otočíš se. Čas mi přijde, že si komplikuju život. Trasama. Ale jenom občas. Jde první prknovlak, druhej čeká až před tunelem, proč? To je hodně zvláštní. Tak,
ten tady přivezl teď hrozný kotel těch prken. Ta výrobna to začne spotřebovávat, tak. Měl bych měl mít zajištěný docela slušný přísun těch zelených tokenů, teda dřevních tokenů. Stálo za to. Klikovat lokomotivu. Tak. A vyměnit. Takhle. Já nemůžu odstranit. Letů jsem ještě v životě nepoužil. Lezo. Je ty vole, já jsem ale chtěl ještě. A zatím nemám vybraný vlak. Tak tady to chci měnit. Vedle. To být rychlejší. Možná za tohohle bych mohl. Je spoustu peněžních tokenů, ty vole. Vadí. Klikujeme to na všechna vozidla. Takhle se to aplikuje na všechna? Ne. Asi jo, ne. Je být průhledný nebo neprůhledný? Je být šedý, OK. Tak. Ty Baldwiny. To mohli vyměnit taky. A tyhle. Lokomotivy pro přehlídku. Jo, jakože už nebudu znova koupit. To mi asi nutně nevadí v tuhle chvíli. Je otázka. Ty semibusy můžu vyměnit za gladiátory, definitivně. Který druhý zahodil. Ale to mě asi nevadí, upřímně. Tak.
car, first class, second class. OK, ale tenhle ten tool na výměnu vlaku je fakt jako dobrý, to se mi líbí. A teď to postupně necháme, ono se to, hádám, tak nějak postupně povyměňuje. Asi rozsvítím. Tak. My tak nějak postupně zajedou do depa, vyměněj se, ne? A zase pak děláš takový ty přehlídky, jakože máš všechny lokomotivy vyskládaný, nebo? Já jsem něco podobného dělal v TTDčku, pak mi začalo hrozně srát. OK. Blbý je. Já se nejsem upřímně jistý. Jestli tady lze stavět... Aha. Dva. Koupravou mašinu, super. Mám zapnutý stárnutý vlaků, no. Proč se nemínil automaticky? Ten vypadá zatraceně dobře, ale. A docela rychlej, ty vole. Jiná a nic. Já nevím, jestli to musí. Nedostatek žetonů na výměnu vlaku. Chybí. Mi chybí. Jo takhle, on stojí 380 peněz, ty vole. Tak to je blbý. Like, seriously? Spoken, seriously? Jako... Nemůžu si pomoct, ale mám pocit, že jsem si tou výměnou vlaků trošku nasral do textilu. Jdeš kam? Tamhle. Ty jdeš kam? Ruj. Jo no, tohle jsem maličko nedomyslel. Maličko. Kde tedle?
No, jeďte. Musím nejdřív našetřit poněkud více žetonů. Budeme pokračovat ve výměně. A kde byl ten tool na výměnu tady? To budeme potřebovat aplikovat na tyhle. Proč? Jo, takhle, ono už to ukazuje všechny, jasný. Je out. Ty máme míněný všechny. Okej. A pak to nějak aplikujeme na zbytek. Proč jdeš sem do hajzlu? Jdeš kam? Serte se na ty výměny, tak na to stejně nejsou peníze. Ignoruj návěs, kýdlo a jeď. A tohle smrdí průserem, ale. Zastavíme. Ach jo. Jednokolený traky se mi teda vyplatily, no. Tom jako žádná. Necháme tohle odjet kousek dál. A my pak potřebujeme vyměnit hlavně ty vlaky na ty lidi. Jako first of all prostě. Od toho depa. Zraníme tohle. A jeď. Tak, stárnutí vlaku oni by měli postupně reznout, ne? Mám pocit, nebo něco takovýho. Kud se nepletu. Je to taky tady? Moc rezavej není, no, on jezdí teprve 18 let. Reznutí je druhá věc, je takhle. Krát čím jsou starší, tím jsou teda dražší na údržbu, takým jenom. Ty úplně rozbilo všechno, ty vole. Ach jo. Potřebujeme zduplikovat železnorudný vlak. Očividně málo železní rudy. Zkracuje čas za jakou pak již udržbu, takže dražší, jasný. Jasný, jo, to mám zapnutý, no. Ty vozíš co? Ty vozíš uhlí. Uvidí železní rudy, tam to tak tlačit. Rané období nafty, ty vole, my bychom měli vstupovat do raného období nafty a ještě pořádně nemám ani zmáknutou tu výrobu toho železa. God damn it. Aspoň to dřevo se nám teď urychlí. Neurychlí, protože ty týpci tady stojí a čekají na výměnu, ty vole, jak jde do hajzlu. Pata a mata na vás.
nižší zobrazení věku vlaku, jo, jo, jasný. Ňápu. Během tímhle. Postavený nákladový nádraží. Tím ne, teda prodloužíme tu stanici. Je, že tady tu stanici neprodloužíme. Když. Při trošce snahy a dobré vůle by to šlo. Nějakého důvodu naprosto odmítají používat tuhletu kolej. Mě docela zajímalo proč. Chain, jo. OK, a nevadí. Tamto nádraží bude muset pak ještě nějak vymyslet časem. Potřebuji v první řadě vyměnit ty vlaky na lidi. Sekat, asi jo, viď. Tak jinak. Kolej odstraníme. Aby to teoreticky mohlo fungovat o něco líp. Takhle. Takhle a takhle. Já vím, že bych mohl použít ten nástroj na ten chain command, ale víte jak. A tím pádem tuhle kolej můžeme prostě odpárat. Jsme to relativně zjednodušili, bych řekl. Vlak 9 nedokáže najít trasu. Kde je vlak 9? A proč nedokáže najít trasu? Protože prostě nedojel na konec nástupiště. Protože se tam nevejde? To otoč se povídám.
kolej tady vlastně můžu nechat. Je 0,1 nebo něco, no jasný. Jasně. Ping uděláme prostě tady dál, no. Ten pomůže, ten chain pay command. To mělo fungovat. Tady je to ještě blbě. A nebo dole. Vyřešený. The fuck is that? To je kámo naprostý peklo tohle. Ale funguje to, tady zrovna na to úplně moc nechci šahat, to nějakým zázrakem funguje. Tak to necháme fungovat dál. To nefunguje, jak říkám, že to funguje. Proč by to nefungovalo? Tady je obousměrný, tady je obousměrný. Tady se zvládnou překřížit a tady pojede prostě a prostě funguje. Z každý koleje se dostaneš na určitě na nástupiště. Okej. Okay. To může fungovat. Jo no. To koukám. No, teď už to funguje. Teď už to funguje, teď už je to dobrý. Tady zajede, vyjede, vyjede, jop. To znamená, že ty odbočky jsou zbytečné. No nejsou, že jo? Jsou, ty vole. A naprosto, ale tak ničemu tam nevadí. To je ta trať, kterou jsem zkoušel stavět. Včera, a kde jsem zkoušel, jak fungují ty šablony totiž. Tak. To mělo fungovat. Pak 10 nedokáže hat. Kdybych by mohl najít trasu, když jede obráceně, ty vole. Já se musím naučit tu hru hlavně pauzovat. Když jsem vám představoval, jasný no. To je právě to, o čem teď mluvím, že já se musím naučit tu hru prostě pauzovat, když dělám tyhle ty věci. To dopadá přesně takhle.
Jo, koukám. Koukám. Na tom pracuje. Ale nepostavím, ty vole. U prostředního tak nevyjede. Taky hrozná abominace tohle nádraží. Ale pošle mi klidně fotku, jak vypadá 3x2, no. Já si to asi úplně nedovedu představit, upřímně. Jako... Já mám pocit, že... jenom nějakým zázrakem se mi ty mašinky nedaří úplně rozbít, jakože úplně, ale... nevím, jakým zázrakem teda upřímně. Ono totiž původně, že jo, vedlo na jednu kolej tohle jenom. Což uděláme asi zpátky tak, jak to bylo. A ono to bude úplně nejsnazší. Kvalitní hru nedokáže bugnout ani ty. Jako jo, no. Takhle. To je upřímně úplně nejjednodušší. A máme vymyšleno. Jako, mají to udělaný dobře, no. Mají to udělaný dobře, že to nedokážu rozbít ani já, což je... jako perk, to by si měli dát jako achievement na Steam normálně. Tak, tady si čeká zbytečně dlouho teď. Stálo za to jenom vydat nákladní nádraží. Discord. Ty krávo. Krávo. Hele, udělej z toho prosím tě šablonu a pošli mi ji. To bude asi úplně nejjednodušší. V rámci zachování sanity nás všech. Ale já si myslím, že takhle to funguje taky. Tak, můžeme skočit asi do třetího období. Já nechci plejtovat ty. Nechci plejtovat dřevo. Ono se upřímně ukazuje, že asi úplně nejjednodušší je prostě stavět ty trachy rovnou dvojkolejný a ušetřit si všechny tyhle ty problémy, který mají prostě jednokolejný trachy, si myslím. Stejně to pak dopadá takhle. Že všechno přidělávám na dvojkolejný tratě. Akorát jsem si u toho mohu ušetřit spoustu nervů.
asi jednokolejný úsek, to se nedá nic moc dělat. Existuje, vy co máte nahraný jako poněkud víc, a existuje nějaký důvod, proč stavět jednokolejný tratě, kromě toho, že na začátku šetříte prachy o 106? Asi ne, co? Jezdí jen jeden vlak, fair enough. Fair enough. To je, si myslím, dostatečný důvod. Lespila, kde mi jezdí dvoueliškový vlak do uhlí asi 12 dílků. Fakt? Hustý. Spáchal, ty vole. V pořádku. Hraj si to do modů. Ono to není potřeba nahrávat do modů. Ne. Ono tam nějak uložit jako text, že jo? Čeká mi 140 let. Délka 10,6. Nice. Tohle je hnusný, ale mělo by to fungovat. To. Tun. Děláš si srandu ze mě. Oh my god. Táhneš to na dvou eliškách, jo. To je hustý. Dáme obousměrnej. Doufám. Pojďme se na ten způsob. Táhneš 404 tun. A máš zapnutý takový to, že když jede do kopce a je přeložená, tak se zastaví? Nebo to zapnutý nemáš?
Ale dobrý, takhle to nějak funguje. Dá se. Tady to snad taky nějak funguje, tato abominace. Doufám. Ale super. Já si myslím, že se pomaličku blížíme k období páry. Nebo ne? Vstup do raného období, teda období nafty. To, jo, až za 3 roky. Jsme do něj už teď. Pát, pivo, jo, to je vlastně mod, který jsem si nahrál, tohleto. A to je hrozně hustá věc. Novej chain to přidává. Úplně jsem na něj zapomněl, že jsem si to nahrál. Přidává to novej chain, ale to je pivo. Kmel. Akorát upřímně nevím, jak ten chain funguje. Mel do pivovaru a prkna do pivovaru, jo. 5000 peněz, ty vole. A generuje to pivo. A pivo pak generuje prachy. Každopádně teďko teda ropa. Ropa je nová surovina, která se nám odemkla. Hele, dobrou dájo, čau čau, ahoj, měj se. A takže tohle nám může pomoct s penězma, to pivo. To je spíš tak jako taková zajímavost, než cokoliv jinýho. Tady se odemklo tohle. Už je továrna. OK. Jo, takže já můžu ještě... Takhle, já musím nejdřív do rafinérie a z rafinérie pak do továrny. Na to jsem úplně zapomněl. God damn it. Jak tohle vymyslet? Já, tak nejdřív se najdeme nějaký ropný vrt. Tak hele, tady je rafinérka. Ropný vrt, rafinérka. Tady taky. OK, to je moc pěkný, dámy a pánové. I Itorland. Přímě vůbec nevím, co ty jednotlivý znamení znamenají, ale určitě to bude hrozně hustý. Skoro mám strach to zahrát do této fáze. Nevadí. Hele. Ropný vrt, rafinérka. A těch továren tady moc není, tady jsou 2 nalepený na sebe. Třetí. Oh. Tohle je docela bedlak. Strach je jenom převlečená odvaha. Hezky no. Je vysokorychlostní koridor? To kurva je. A co to stojí? Stojí dřevo. Tak to zkusíme na nějaký... To 45 dřeva, jste se posrali, ne? To je něco, co ČD nezná. Vyšuje maximálku, aha. OK, že bychom to zkusili tady.
Můžeme to udělat, když je tam vlak? Můžeme. OK. Ono to asi fakt jenom zvyšuje maximálku, jinak to nemá žádný efekt, co to vypadá. Který můžu využít, chápu? Já jsem se chtěl podívat, jak to vypadá, že jo? To je nějaká změna? Takže můžu být stejně, ale rychleji, jo. Zmrgí dva. Zmrgí fakt. Já jsem doufal, že tam bude nějaká, jako nějaký, víš co, nějaká změna ve vzhledu. No a nám je skýdla. Čekaj, fakt? No, semafory, ty vole. Hustý. Má to jak nějak všechno. Nádraží má modrý pruhy. Je to tak? Ty by mělo být starý a nový vedle sebe, ne. Nějaký starý nádraží. Ne, všechny mají modrý pruhy. Proč nadáváš do diváků? Protože můžu. Já teď v modě, ne? Tak, zkusíme tady konečně vyměnit ty starý vlaky tyhle. Nádraží si nevyměňoval? Vyměňoval, ne. Tyhle dva můžeme vyměnit. Když už na to máme prachy konečně. No, tohle je nový, tohle je starý. Pero nech jaký rozdíl, jo. No, já je mám hned vedle sebe. Tady ty dva jsou upgradenutý, tyhle dva jsou neupgradenutý. Jo, ono to má jiný pražce. Ale to je tak všechno, co jako vidím. U nás to nezmíní tím upgradem. Tak já nevím. Já jsem možná úplně blbej, jo. Ale já v nich žádný rozdíl nevidím. Mně to přijde prašky jak uhoď. Jsou stejně hnusný, jako mohlo by to být pražský hlavně nádraží, ale... Koleje jsou jiný, no to jo, no. Jo, ty jsou, no, ale perony jako takový jsou stejný. Mně tak jako přijde. Já do toho musím zásobovat prkna, nemusím prkna, dobrý. Musím zásobovat jenom ropou. Je to hospoda tohle, nebo to je pivovar? Pivovar, OK. Distribuce. OK, to je moc hezký. Jako musím říct, že ten hračička si s tím fakt jako vyhrává. Mě to jako dost až překvapuje. Ropnej vrt, tady je ropnej vrt, když to budeme vozit sem. A odsud. Až sem. Ty vole. A nebo celou štreku zpátky. Což je v podstatě prašť jak uhoď. OK, to asi líp to asi nevymyslíme. Níždový nos z farmy? Myslím si, že ne. A hlavně tady farmy nejsou, jako mi přijde, že tady jsou jako pole.
ale farmy jako takový jsem tady zatím nezahlíd upřímně. Což mě vede k myšlence, že tady tak jako asi nejsou. Dobře, upřímně si myslím, že... Dvoukolejovej na tuhletu vzdálenost mi přijde jako zvrhlost. Ale proč ne vlastně, že jo? Tak. Teď budu potřebovat kolik těch nádraží. 1, 2, 3. Fajn. Ale třeba v TTDčku, kde ty pole byly, tak to nesnižovalo, myslím, yield. Pokud se nepletu. Možná si to pamatuju jenom blbě. Počkej. Tohle to je, ta spodní je doprava. Jo. Takhle. Pádem tohle nádraží můžem zbourat. Postavíme ho sem. A takhle. A jako mohli šoupnout jeden semaforešky do prostřed, nebo jedno návěskydlo. Tak výborně, to je postavený. A teďko odsud. Ty rafinérky to musíme dostat do té fabriky tamhle nahoře. Já si myslím, že to žádný yield snižovat nebude. Jenom protože tady prostě není. Kde byla ta fabrika? Tady. Ty vole. To je úplně monster projekt. Krát mi docházejí prachy, proč? Mě zase někde zasekli ty penězovlaky nebo co? Oni se možná upgradeli. Jo, to vysvětluje, proč mi docházejí prachy. Teď už zase začnou jezdit a penízky by se měly točit. To Ústí nad Orlicí roste jako povážlivě pomalu, upřímně. To se mi vůbec nelíbí. Proč? What? Já už nemůžu další nádraží? Příliš velké. God damn it. Já bych to musel postavit řídící věž, je to tak? Dobře, ale už ji postavit nemůžu, protože to nádraží je příliš velký. A já jsem dosáhl limitu šířky totiž, nikoli v dílky. A na to mi ta věž nepomůže, podle mě.
6x6 6, věží můžeš 8x8. Dobře, ale kam tu běž hodit, že jo? Možná sem za jeden z těch. Protože tady nebude potřebu, tady nebudu potřebovat prostě větší podle mě. Na tady ty krátké trase. Tam to prostě budu držet do 6. Asi nejlepší. Počkej, pak to můžu smazat? Děláš si... A jo. No, nemůžu, že jo? Jasně. Shit, a jak jsem jí smazal, tak teď na ní nemám dřevo. To bylo to debilní radajtory. Protože já když ji smažu, tak pak prostě nemůžu upgradenout ten... Takže toto nádraží by stejně zůstalo šestkový. Ta jedna část. Tak. A whatever. Stejme krásný dva mosty. Tady šoupli tunel? A ani nebudu mít prachy, ty vole. Budu mít o jedno kratší. O dvě. O dvě. Ne, nebo jebeš to tak. Tyvo, já si skoro až říkám, že je možná čas na půjčku. O, kde jsou finance? Půjčit si. O. To choval, podle mě to nebude fungovat. Ty myslím. Ty vole, to byla asi drahá sranda tohle. Vlak čeká příliš dlouho. Který vlak? Tady jste se tak nějak debilně sešli. OK. To prostě taky nefunguje. Ten nájezd směrem tam.
OK. Tak, teď jak te boys. Ach jo. Vůbec nefunguje dle mých představ, ty oboustranný ty. Oboustranný signály. Jenom se k ním něco hrozně rozesere. A nic takovýho vat teda říkal upřímně. Že se to stane. To máme další problém. Ach jo. Mám pocit, že a neustále předělávám a věci po minulém Mrožovi, který se na to úplně vysrál a postavil to, aby to měl co nejjednodušší. Bez ohledu na to, že budoucímu Mrožovi to způsobí spoustu problémů. Tak. Ty ignoruj návěskydlo a jeď. Výborně. Se rozprchli na obě strany. Já potřebuji, aby tyhle vlaky fungovaly, protože to je můj jediný zdroj peněz. Když nebudu auta teda. Tak. Tady bude sjezd. Sjezd a nájezd. OK. Takhle by to mělo jet. Tak. Tyhle vlaky už taky jezdějí, tak nějak. Minimálně se křižují s těma dle. Jo, ale to je peklo tohle. To je opravdu peklo, ale vypadá to, že jsem to takhle celkem i zprovoznil. Bys mohl jíst jo takhle. Teoreticky. Pádem můžem zrušit tenhle sjezd. Tak. Tenhle obousměrnej se může zrušit. Takhle by to mělo fungovat snad.
A tady ty musí být obousměrný, s tím nic moc neudělám. To jsou ty sjezdy. OK. Cool, to vypadá, že to funguje. Tak. Teďko dodělat tu ropotrať. Dělal jsi to všude, v tunelech, na mostech. A tady to je taky. Super. Yes. Tady to máme taky a snad i správně. Doufám, vypadá to tak. A bude moc teda rozjet mega ropný podnikání. Tak, mimochodem teď jsem četl docela zajímavou záležitost. Na EVE Online foru psal týpek, že mu našli rakovinu, nebo že se mu vrátila rakovina, že teda umírá. Vidět, to jsem posral. Neposral. A že by rád zažil ještě poslední velkou bitvu. Tak teda, jakože se svolali všichni z těch největších aliancí a tak. Bylo hrozně hustý a snad včera pro něj zařídili nějakou... Příliš velké nádraží? Proč je příliš velké? Mě neříká ani ze srandy, takže já musím bourat tohle. Jak ji tam postavit? Zařídili pro něj nějakou jako poslední velkou bitvu, kde on mohl ztratit svoje poslední dvě kapitálky, což mi přišlo jako fakt hezký. Jo. OK, tady to uděláme prostě takhle. To nechci bourat, když už to tady je. To musí být skvělá akce se smutným koncem. Je to tak, no. Ale víš co, přišlo mi hrozně hezký, jak ta EVE komunita se k tomuhle umí postavit. To je úplně fantastický. EVE má super komunitu. Všechno jsou to svině do jednoho teda. Ale je to skvělá komunita, o tom žádná. Tak, ty přidáme další depo. Já jsem úplně bez dřeva. To jsou ty ropní vagóny. Já vstřu ropu. Prachy, výborně. Tenhle vlak může být jenom šestkovej. OK. Začí ty ruslani, bych tak jako řekl. Raz, dva, tři, čtyři. A bude jednodušší to udělat takhle. Tak. Čau, fóry, ahoj. Hele, jde to. Snažím se nezničit mašinky, zatím se mi to teda daří. Akorát oni ničejí mě teda. Tak jo. Duplikovat.
A jeď. Ty jsi nováček a jen tak letíš, najednou kolem tebe objeví desítky, stovky lodí a mydlí se hlava nehlava. Jo, no. A je to tak. Takže mě fóry, tohle je super. Tohle je super hra. A zajímavý na ní je i to, mimo jiné, že je česká. Že je česká, vývojář mašinek je Čech, nebo oba dva vývojáři mašinek jsou Češi. Myslím, že hudba a hudbu jim dělal nějaký Francouz. Ale jinak jsou to Češi. Je další česká gameska. Mají mroží certifikát, tak. Eve je hodně sviní bez urážky, ale také má jednu z nejlepších komunit, pokud jde o sociální sítění. To je pravda, no, to je pravda. Ne, Eve jako pro mě hraní Eve, kdyby to nebyl tak hrozný žrout času, tak v tom pokračuju. A pro mě hraní Eve bylo něco naprosto fantastického. Hele, ono, spíš jsem o nich neslyšel. Mašinky jsou hodně známý, respektive takhle. Ty Lords and Villains, ty o těch si ani slyšet jako moc nemoh, ty zatím jsou jako hodně, hodně rozpracovaný, ale mašinky ty už se vyskytly i v pár jako českých mainstreamových časopisech a ty jsou jako hodně, hodně dobrý, hodně v pohodě, hodně oblíbený a je to jako skvělá hra, hodně dobrá hra. Z těch českých her bych ještě vypíchl projekt Hospital, to je taky hodně dobrý. Je v podstatě simulátor nemocnice. Je to jako výborná hra. Byly tam ty semafory? Tady? Máme hotovo. Nevyjede z depa, jasný no. Jo, takže ono o těch českých hrách moc slyšet není, ono paradoxně mašinky jsou nejoblíbenější v Rusku. Což mě teda hodně překvapilo, ale je tomu tak. Což o to Inkvy, bychom byli schopni dát dohromady nějakou komunitu, že jo? Problém je v tom, že ten Eve prostě žere úplně nesmysl času. Už opravdu nesmysl času, to ten nedávačka. Týropu. No takže těch českých her relativně vychází, akorát o nich není slyšet, což je podle mě ohromná škoda, protože jak vidíš, tak tato gamesa mý hrajem teda jako od začátku vývoje. Je to v podstatě jediný Discord, kde jsem vedený jako oficiální influencer té hry. Je tady něco blbě. To vidím. Že stejný problém budeme řešit tady. Fuck. A jako já mám tuhle hru hrozně rád. Vývoj pokračuje a myslím, že ještě nějakou dobu pokračovat bude. Je to jako hodně dobrá hra, no. V Rusku tu kolej za věží potřebuješ. Nepotřebuješ. Tuhle? Jako ne, no, pravda. A vypadá tak hezčej, mě se tak víc líbí. Máš tomu zblízko zase. Co je hodně zajímavý, takže mašinky jsou velmi oblíbený právě v Rusku. A co jako Honza Zelený jako ani nevěděl, takže mašinky v ruštině jsou malá autíčka, jo. Tak. Takhle, jo, mám to správně, dobrý.
Ten jsou velmi často indie hry o jednom až čtyřech lidech. Mašinky, Beat Saber, ano, Beat Saber je československá hra. Factorio je konec konců česká hra. Spodní signál je špatně, jak špatně? No, spodní signál je špatně, má pravdu ten chlapec. Blbý, že já to budu muset předělat všechny. Nástupiště. God damn it. Nemusím, protože já vytvořím novou. Tak. Zasraný křížení. Výborně. Tak, kde pak to máme tady? Lepší. Jenom to má hmotnost 150 tun, jo, no. Jenom takhle krátký trak je to úplně nevadí, ale... Pět. Blbý je. Že jak nafukuju všechny ostatní tratě. Tadle ta je jediná, která mi vydělává. Začíná mít maličko finanční potíže. Tak. Rovnou použijem naši oblíbenou šablonu. Zasraný křížení. A blbý je. To budeme muset táhnout po jedno kolejně, no. Když asi ne moc velký kus. Takže to a ona u spousty her tím, že vyvíjet jenom pro Čechy je poněkud problematický, protože prostě ten odběr v Česku je minimální, tak ona i spousta českých her je, nebo má člověk pocit, že jsou jako zahraniční, jo, přitom jsou prostě český. Stane se sem, dostane. Super. Tak si potřebuji zjistit, kdo jezdí do nádraží číslo 10. Kam jezdíš ty? Ty nic? Ty muzikant? Nebo nesadní jsou? Tohle je investice, která se nám téměř okamžitě vrátí. Který ty seš? To seš, ok, duplikovat. Kam duplikovat. A jdem. Herní průmysl včera přesahuje i ten filmový televizní. Tomu zase jako věřím, no. Můžeme to trošku urychlit. To hrajeme celou dobu na jedničkou rychlost, tak jako nezvyklý. Tak on ten filmový průmysl v Česku taky není žádná hit paráda, že jo? 3,5 miliardy korun. Tůstý. Ona otázka, kolik z toho dělá Vávra s Warhorsem, že jo? Protože ty herní studia český jsou povětšinou indie. Takže jako pochybuju, že a když si vezmeš další česká hra, co mě napadá, Space Engineers, že jo, na to bychom zapomněli. Space Engineers, Medieval Engineers. Super, spousta peněz. Přesně to, co teď potřebujem. Ona to je relativně rovná trasa tohle, což je super.
Tak. Další ropné vrty postavíme. Vem si, že spousta zahraničních filmů se točí u nás. To sice jo. Ale nedělají nedělají ti tam český herci. Reálně ty prachy z toho českého průmyslu nebo do toho českého filmového průmyslu jsou minimální, co jdou. Tam stačí jeden vlak, prostě očividně. Tenhle vlak bude jezdit jinam. Tenhle vlak bude nakládat tady totiž. Tím pádem my můžeme přikoupit ještě jeden vagón. Varen. OK, tenhle ne. Láky ne. Láky ne. To je vůbec ta lokomotiva. Hleda bychom tam šoupli ještě jednu tu lokomotivu. Krát a nemce je to za vlak tohle. 2,10 Ruslan, jo. Celých 3, to mělo být v pohodě. OK. To zduplikujem. Ty krávo, to je drahý jak svině. Chyba, ten je dlouhej. Já trošku přehnal. Možná hodně přehnal. Čau, Mikey. No, takže ona otázka, jak je reálně velký ten český filmový průmysl. To je se společností, které se zabývá vývojem počítačových her. OK. Přesně dle očekávání. Přesně dle očekávání. Tak kdybys, no. Já v poslední době vypadám tak jako lehce rozvrkočeně. Já si potřebuji zajít k barberovi a ono mě to dost, ono vidí, že to bude dost změna, až přijdu zase ostříhanej. ale teďko mám takovou vizáž lesního muže. Má 7,3 a tady je osmičkový nádraží, tak já tu dílku asi úplně nechápu, upřímně. Jsem zvědavý, no já se tam potřebuji objednat, úplně nevím, kdy to stihnu, ale snad soon ish. Ano, tohle to říkal Vat, že jeho oblíbený úkol, Johnny Green, Honza Zelený. A prostě pět minut máte jezdit vlakem jenom. Je taky jako hezký quest. A kdo z vás to stihne dřív, hoši? Koleje můžeme asi odmazat. Jo, těch firm je tady dost a musím říct, že i na to, jak jsme malá země, tak tady máš hrozný množství indie studií, ale fakt jako a vychází hrozný množství jako dobrých her. Kvalitních her. Ve vlaku mám hodiny. Tohle je taky moc blízko. Mm.
Nemůže být z kopce. To nevadí. 2, 3, 4, 5, 6, no brzkně, protože já to mám šestkový, já to mám osmičkový. Kurník šopa. Mám, že řídící věž stojí 150 dřeva. Prdele práce. To není stojí 150 dřeva. Ty nemůžou postavit z kamene jako každý normální barbaři. Je osmičkový. Tak, řídící věž. Tady jak je osmičková stejšna. Je hustý ten ropnej vlak. Pak stylový. Jako já bych film taky měl asi nalítaný hodiny, ale jak nehraju mimo stream, tak na streamu toho v tom vlaku moc nenalítám. Etos, no jasně, Eurotrack Simulator 2, to je taky český. Česká záležitost, DayZ Arma 3 Bohemia Interactive, jasný. Machinarium, to je od těch, jak oni se jmenují, Amanita Studio. Od těch je třeba Chuchel, že jo? Mafia 3.2, to je divný. Kingdom Come Deliverance, jasně, Warhorse, Space Engineers. A Beat Saber, ten je úspěšný celosvětově, že jo? No, mě asi nepřekvapuje. Mafia 3 není česká, no úplně. Respektive dělalo jí český studio, ale dělalo jí už pod někým, tak nevím pod kým. Už ty všechny vlaky už jedou ropu, ty vole. Hrozně na hovno. Hangar 13. Především započlu ČSD 387. To je hrozných peněz, ty vole. Jde to stejně. Tohle uveze víc. Je ČSD 386, jo. OK, a převážet budem. Zatím takhle. Budeme mít prachy na to, abychom zduplikovali. Vyjde nám to úplně těsně. Super. Tak a odvezeš to sem. Dám. Odvezeš to sem. Tak, Mafie 3 stojí za hovno. No, Mafie 3 je, jak už jsme několikrát zmínili, že jo, Mafie 3 je průměrná hra a mizerná Mafie. Tuba to je hezký. To je moc pěkný vlak. To je fakt jako stylový. Pozor. Proč bys nemohl? Klidně můžeš. OK. Tak, ten teďko nakládá. A už jede. OK. To by šlo?
celkem funguje, to se mi líbí. Já buď spotřebovávám. Tady je volej, už si volej. Tuhle rudu už víc jako asi vylepšit nemůžu, co? Jaký děláme na tom, co to jde. A tady se to upgradenout taky už víc nedá, god damn it. Je tam i Honza a Michal. Fakt? To vypadá jako hrozně zajímavý článek, to asi počtu zítra. No, ale třeba Factorio má obrovský úspěch, když se podíváte. A taky se spousta lidí diví, že je to česká hra prostě. Přímo studie. Jo? Třeba víc rudy, ty vole. Tady je ruda. Ostravy. Dobrý den, jak jistě víte, objedli jsme tuto dekádu na trh nejmodernější naftové lokomotivy. Nechci. Tak, a jich mohu možná... Vydlužíme 5000, no. To je dost. To stáhneme na 3600. Mohlo stačit. Právě si přišel lokomotivu zdarma. A tam musíš splnit ten quest, ne? Musíš vozit ty pasažéry od někud někam. Což já rozhodně dělat nechci, teda ne, že bych to nechtěl dělat, ale víš co. Jo, teď to bude teďko generovat bedny. To je super. A bedny bychom potřebovali vozit do obchodu. Okej. Okay. Víš co, proč to vlastně? Proč to vlastně neudělat autobusem, že jo? Osobní nádraží tady postavit. Můžeme zbořit barák. Pádem dosáhne ten obchod. Pecka. Já můžu šopnout nákladní nádraží. Já to nebudu dělat, já vás nebudu vozit, ne asi. Já vás seru. Teď nejsem od toho, abych vám dělal autobusáka. Tak. Budem to vozit autobusama totiž. Úplně nejvíc nápad. Ono to asi nebude wurf, ale chci to zkusit. Mně se ty autobusy totiž hrozně líbějí. Já tady můžu postavit ten, počkej, na zboží. Proč nemůžu? Aha, já na zboží nemám žádný speciální. Já jsem doufal, že ten Dav Truck bude na zboží. A on je jenom na... Na poštu. Na hovno. A na ropu. Škoda. Ano, genitální nápad, přesně tak.
Já myslel, že to, že fakt musíš splnit ten quest, abys... Tatrovka na uhlí. A co je tohle? Tady jsou fakt nějaký farmy? What the fuck? Tak jo, no, ty postavíme citrona. Tam mohli dřív postavit ale tu stanici, co? Tak. Nákladní citron bude vozit zboží. Já ho nemůžu duplikovat z tohohle okna? No to je hrozně na hovno. Tak počkej. Jo, ale on z tý ocel, jo. A to měl vysrat a měl jsem to vozit vlakama. Tak a budou peníze další. Což je cool. Pro koho vyvíjíš? Tak jsem koukal na jedno náhodné studio, půl je v angličtině a půl v ruštině. Jasně no, tak ono je tady v Čechách i hodně studií, které se zabývají vývojem free to play her, že jo. Problém, abys mohl další jako odměnu za splnění, jo takhle, no, tak to jsem prosral docela no. Nevadí, koupíme si je. Všetkých si vás koupím. O které jde v pohodě autíčko. Tyvo, akorát... ...těch dodávek. No taky štědle vlak. Bychom mohli poslat do depa. BZ52+. To pak já vím, čím jsou speciální. Ale má jenom nějaký jako speciální vzhled, ne, nebo něco takovýho, nejsou jako nějaký extra. Ale čím já to nahradím, ono to všechno z tý ocel, ty vlaky, na ropu. I ten zelený. 102, 36, 890. Ok, už to můžu nahradit úplně klidně ničím takovýmhle. 1700 koní, 120 km. Ty vlastní peněz, vole, jak sraček. Tohle vypadá už líp. Takže to nahradíme tady těma, jo. MDF3. Dobře. Tak. Tebe nahradíme MDF3. Čím byly prosím tě teda speciální? Když vůbec nevím, jako. No a jo, to už zní jak moderní vlak tohle. To se mi líbí. Vypadá to dobře. Ale můžeš je koupit, OK. Budeme muset nějaký vylepšení postavit. Rafinérky, druhá frakční kolona tu nemám. Zkum na to zatím taky nemám. Tohle bude generovat zboží. Což klidně asi můžem.
pro druhou frakční kolonu. Výborně, a potom už jenom si počkat, až bude mít prachy na výzkum. Nestíháme generovat tu ropu z toho. Trošku přecenil schopnosti té rafinérie. Ale až mi tyhle vlaky dovezou sem. Tyhle tý továrně to taky trvá. Když ne tolik. Snad tyhle dva vlaky v téhle sestavě to zvládnou. Živit. A už to lítá. Super. Teď ještě přijdu o spoustu té ropy, protože se mi pojede vyměnit tenhle ten vlak. Úžas. Čau, Belfegore, čau, vítej. OMG, on dojel na tu stanici, tam se jenom otočil a jel zpátky do depa. Já jsem myslel, že ta výměna probíhá jako ve chvíli, kdy přijede k depu. To jsem ty vole prosral tohle, no. A dobrý, ta druhá frakční kolona očividně pomohla. Teď naopak nestíháme odvážet tu ropu pryč zpracovanou. Jop. Což je blbý. A lepší, než kdyby to bylo naopak. Já na to nemám. Já potřebuji 110 toho. 110 tokenů barelů. Jak se máš, Belfregore? Čau čau. Ne, počkej, 110 železa. Nebo ne? Jo, 110 železa. Na to nemám. God damn it. Já jsem dolezl z práce. Ty vole, jak to ti úplně od 4 od rána, ty vole. Tak to ti zatraceně nezávidím. To zní jako zatraceně dlouhý den. Nejde moc uhlí, 4,5. Dále ještě. 1,5 rudy. Jen fuj, ne asi. Zítra zase volno, tak to je dobrý. Tak to je dobrý, aspoň že tak. Aspoň že tak. A co děláš, prosím tě, jestli se můžu takhle jako zeptat. Drze a nahulváta. Terminus for double. Prepare for trouble and make it double. Healera, v pořádku. A stojíš na Václaváku, nebo? Kolik tak jako chytnem? Jezdím 500 kilometrů. Je kamion nějak, nebo? Támhle. To by kamion nějak nedal. 500 kilometrů, to asi. Dealer s donáškou. Jo, no.
co i díleři se museli, i díleři se museli proto vyrovnat s koronavirovou krizí. Dřív to bylo jednoduchý, dřív zákazníci chodili za ním a pak už nemohli a víš jak. Tak. Spodní je cesta nahoru, jo. Drogy to nejsou. Květin z burzy a díl do květinářství. Jo, takhle. Takhle. Kdo chce, jen se nej... Jo, no, Majky. Takhle. Ale to může být zase zajímavý job, víš co? To může být zase jako hodně zajímavý. Tak, jdeme do F3. Budeme tam chtít převážet železnýho rudu. Asi značka ideál. Pojedeš sem a pak pojedeš sem. Jeď. Tak. Už je 15 paníček, je to zajímavý, náročný. Já mám to 15 let, ještě jsem se nezvyk. Jo, jo. Jako... To může být hodně zajímavá práce. No já vím, že když jsem dělal pro jedno květinářství marketing, tak to bylo jako hodně, hodně fajn, hodně zajímavý. A tam vím, že jezdili někam do Holandska snad kupovat kytky nebo jako vyjednávat díly a tak. No, jako. Paní se stále na paníčky. Tak, teď by to mělo sedět tak nějak plus minus autobus a mělo by to nakopnout produkci jak blázen. Tak, splatit dluh. Každý paní jsem cca 20 až 30 minut. Tak jo, splaceno, výborně. A jsme oficiálně bez dluhu. Vrátil se za 3 roky, omg. Taky hustý. Je to nestrýtný, nestrýtný já generovat. Vlaky čekají příliš dlouho na návěskydle. Dobrý, když se nějak chytli. To funguje. Je dost věcí z Afriky, Kolumbia, ta omg. Jsem přímě nevěděl, že ten obchod s kytkama probíhá až takhle vzdáleně. To je hodně hustý. A teď už to dává smysl tady postavit 2 vlaky. Napíču, skopíruj ho. Děkuju pěkně, jeď. Tady pořád nestíháme odvážet. Jo,
Dost. Kopíruj mi tohodle frajera, výborně. Tak a ještě jednou. Vypuste Krakena. Biznis s tou ropou jde celkem rychle jako rozjet, jak na to koukám. USA, Tanzánie, 80% je Holandsko, jasný no. Holandsko dává smysl celkem. Ty tak jako myslím. Výborně. Jo, tady to jede. Tak se mi to líbí. Vtipný je, že ten ropný průmysl je na tom líp než ten železnej, ty vole. Jo, hele, fakt jako zajímavý job, no. Dovedu si představit, že jako toho člověk vydrží takhle dlouho upřímně. Zní to hodně zajímavě. Děláme to odvážet? Relativně jo. Aha, neskýháme. Oh. Tak. Žádně mi ty vláčky zduplikuj. Na jeden boys. Ropovod, to je cesta. Hele, kdysi dávno jsem Hocko hrál, jakože ne aktivně, nebo jako ne že by to tady byla jako hlavní cíl, ale, nebo hlavní hra, ale Hocko jsem hrál a hráli jsme ho relativně dost, hlavně teda Phoenix, když vyšel, tak toho jako furt mě hodně bavil, to jsem mainil a to mě fakt jako hodně bavil, no. Vylepšená vysoká pec. Fénix se bomba, taky mejním. Jo, já jsem, jako říkám, když vyšel, já jsem z něj byl úplně nadšenej. Takže to, ale už dlouho jsem Hocko nehrál, no. Nějak... Je spousta jiných her, který nestíhám zahrát. Nového Krubra teda s... Trošku Vermin off topic. Vermintide bychom mohli jaký zahrát, no. Už umírá, není čeho litovat. Jo, no. No když jsme u toho umírání, hele, on je 11, ty vole. Já budu muset jí taky umřít. Mě zítra čeká velmi, velmi náročný den, mám jednání s nájemníkem, tak musím nějak poslat do hajzlu, aby vypadl z bytu a my jsme se mohli přestěhovat. Geralt, to je meta. Ještě koukám na tebe. Yes. No hele, já každopádně tu pomaličku zabalím, nebo jako spíš rychlejc. Díky, že se stavil aspoň takhle na chvilku. A díky i vám všem ostatním, co jste tady dneska jako... Idlili, stihli jsme se přesunout do třetí epochy. Teď nás čeká čtvrtá. Do který možná zvládnem skočit rovnou. A je to tam. A jsme ve čtvrtý epoše, období dýzlů. A příště teda pojedeme čtvrtou epochu rovnou. Tady se nám to hemží jak mravenci. A uklidovou službu. Hodilo by se, no, hodilo. Hele, díky moc, mějte se krásně, přeju vám krásnou dobrou noc a see you, teda, jo, takže v neděli. V neděli v 8 večer. Pá, pam, palá. Mějte se krásně.